Bloodstream. Já myslím, že kapelu Škvor není třeba velice představovat, ale mě by zajímalo, jaké byly teďka ty poslední dva roky pro vás, když jste zase vyrazili do světa na turné. Ale no, máš asi na mysli covid. Já, když to začalo, tak to bylo jako divný, ale my jsme vlastně jako to, vždycky tento léto jsme tak jako hráli. Hmm. Takže to, když to začalo úplně, tak jsem myslel, že to je úplně v prdeli celý. Hmm. Ale pak jsme jako, pak to zase, oni to vždycky nějak se uvolnili na léto, takže jsme odehráli třeba letní festivaly nebo nějaký kšefty, pak to zase jako chcíplo, takže jsem měl štěstí, bylo to strašně divné, protože po 20 letech najednou ty vole neděláš nic. Zvyklej ty vole nemít 20 let víkend volný a tyhle ty věci a najednou prostě to není. Tak chvíli je to bomba, protože se věnuješ dětem, rodině a tohle. No ale po půl roce si říkáš, ty vole, to už je divný takový, tyhle, takový divný stav. No takže prostě, no, tak jsme to nějak dali, no tak ono hlavně, hele, člověk na takový ty horší věci zapomíná rychle a plat pámu, takže jsme na to i zapomněli a jede se dál, no, ale tak, no, jako, myslím, že to nebylo úplně. A samozřejmě ta nejistota, to asi v každém odvětví bylo stejný, že nikdo nevěděl, co bude, nevěděl, kdy se to pustí, jak se to pustí, jestli se to pustí, takže... Vyrážíte, podporujete to poslední album. Proč Unplugged? No, jsme tohleto, já už nevím ani, jak to vzniklo, ale dělali jsme už to před 3 rokama a mělo to úspěch, bylo to všude prodaný víceméně a pak jsme říkali, tak nemůžeme to udělat další rok. Tak jsme byli s klukama domluvený, měli jsme je v záloze a že prostě vystartujeme, jak jen to bude možný. A říkali jsme, tak vydáme nějakou desku a pak to bude mít nějaký smysl teprve. Mělo by cenu jako s tou deskou, co jsme už jeli, tak jsme vydali novou desku a oslovili jsme, no a řekli jsme, tak už asi čas po těch 3 letech, tak jsme to udělali a jsem zaklopat, zatím ty 2 koncerty byly skvělý. Z těch, já nevím, 12. Hlavně je to prostě úplně jiný model hraní, jiný fungování na tom pódiu, jiná interakce s těma lidma, je to prostě úplně jiný sport a to celkem hezký si to dá. Co je vlastně jiný na tom Unplugu, kromě toho, že teda máte nové členy, jiné členy, navíc členy? Kontakt s těma lidma, tam v podstatě slyšíš úplně všechno, slyšíš jinak ty nástroje, jiný hraní na ty nástroje, protože tam v tom bordelu, když to, tak není slyšet nic, že jo? A ty aranže jsou jiný, no. A tam ty akustický nástroje bohužel jako teď nic neodpustí. Takže když tam šáhneš někam do hovna, tak to prostě hodně slyšet. Tak se snažíme, aby jsme to těm klukům filharmonicky nekazili, protože ty chyby většinou nedělají. My jako prostě děláme samozřejmě. Ale u těch elektrických nástrojů se to jako by ztratí trošku, jako, no. Ne úplně, jasně. Samozřejmě nemůže hrát úplně hovna. Ale u těch akustických to prostě líp víc slyšet, takže když tam něco je špatně, tak pak se nekoukám dozadu, co mára nebo fíla. Protože ty vole, ale v tom jako ono v tom vlastně ono v tom výsledku to ty lidi třeba ani nepoznají, ale my víme, že se to stalo třeba, jak nás to sere, ale ve výsledku v tom finále to prostě jako ty lidi stejně asi nepoznají. Nejsou to takový chyby, které by ty lidi řekli, ty vole, hejtel, chytali se za hlavu, říkali, že jste hovada, ale... Tak si dáváme jako, snažíme si dávat bacha, aby jsme je nerozhazovali moc. Ups. Ne, žijem. otázka, ne? Úplně změním teďka téma. Když jedete mezi štacema, co posloucháte? To nic. Nic. Tak co děláte v tom vénovinu, v tom autě? Někdo spí, říkáme si klasický nesmysly, protože jak se známe, tak v tom autě říkáme blbosti, krávoviny. Ale Petr hraje pořád Candy Crush. Jo, to je moje moc. Jsem to zasvětil celou rodinu, všichni hrajeme na můj facebookový účet Candy Crush, protože chceme... Vzniklo to tak, že náš... Takže to hrajou celá rodina na to. Víš, jak to vzniklo? Protože ty vole, ale tak to je normální klasický podvod. Protože náš technik stoupal.
měl strašně nahráno, já jsem to začal hrát volně později než on. A on furt tam měl hrát a říká, ty jsi úplná Candy Crush 2 nula. Teď mám nahráno o 100 víc. Co o 100, ty vole? Skoro o 1000 víc. Teď už zase ne. A teď se dneska mu říkám, ty vole, ty nikdy nic nedokážeš, ty sráči vole. Tak on mě vždycky, když jsem mu to teďka vrátil. No, takže jako hezký, tak jako mě je dobře. takže máte v autě máte ticho, povídáte si, hrajete kraše. Bavíme se o sračkách. Ty vole, pořád jenom o sračkách. Ale já třeba dneska poznatek z dnešní cesty, ty úplně klasika. Dají si někde pivo, za chvíli se už se chcát, vole. Tak říkají, tak otravou šoféra, ty vole, zastavil na chcaní, aby si mohli dát další pivo a za další půl hodinu zase otravou, že chtějí chcát. Takže klasika, nic no, novýho. co si slibujete od toho nového alba? No tak nejdřív ho musíme nějak na to, na kterém se dělá nějakým způsobem. A hele, v podstatě ani jako teď v tuhle tu chvíli to dáváme nějak dokupy, takže úplně jako nevíme. A my jsme nikdy neměli nějaký mantinely, že budeme dělat něco. Já nebo teď Honza hodně nosí, takže to Petr si to vezme, buď to, takže ono to chodí nějakýma těma sítama a nějak to krystalizuje, uvidíme, co my nevíme. Ale jistota je, že prostě my to musíme vydat. Máme to tak po dvou a půl letech, prostě to... Spíš třech, a když se to nevydá, tak se to taky nepustí. Ale jako chtěli bychom to vydat, protože na ten vánoční trik bychom to chtěli vydat. A samozřejmě ta deska musí být stokrát lepší než ta, co byla. Nebo aspoň si to musíme myslet, že to tak je. Máme skoro konec roku. Jak to vidíte, příští rok festivaly, turné. Ale my máme příští rok 25 let výročí. Přesně tak. Takže plánujeme něco, ale ještě úplně jako nevíme, co. My víme. Nebo víme. My už víme. My už, modří už vědí. Víme, ale, už vědí, ještě... ale my to nepropálíme. Protože ne, aby jsme to nezakřikli. Jasně. Aby se to neposralo v ničem, že já jsem takhle tady odhad. Přesně, nechci ani to řešit, protože tady jsem dneska odhad, vole, jak se jmenuje Jana, vole, a to. Jsem si dal takhle ruku, ty vole, a viděl jsem, že to je Jana, ty vole. Tam, že vole, druhý vole kluk, že se chce jít vychcát, vole, prostě si dal ruku a viděl jsem to. Samozřejmě to řekl předtím. Jasně. Byl frajer mi říká. Jani, pojď. A říká, Jani, hele, pojď ke mně tady. Ty víš, že to je Jana? A, No. Chlapi, na závěr, co byste chtěli vzkázat fanouškům? No, to mají dobře. Ale co mají dobře a hlavně ty vole, takový to je přesně ty vole, jak člověk, jak čím je starší. To by to říkat nebudu, ty mě pošleš do prdele, protože jsi ještě bude se to starší než já. Ale já čím jsem starší, jak se tím víc, jako víc uvědomuji tu naší smrtelnost, když to řeknu. A přeju lidem, vole, aby byli prostě zdraví, protože ty vole, dřív jsem to bral jako klišé, blbý, vole, a teď mi přijde ty vole, že to pro fakt je to, jak kolem mě už ty lidi jako mají proč ten problém zdravotní. Spousta mých vrstevníků. Tak prostě mám pocit, že je dobrý ty vole, prostě si přát to zdraví, protože to je fakt jako důležitý v dnešní době. Jo? Jo, zdraví, jo? Taky? Zdraví? No tak určitě. Tak, se mají dobře? Tak jako co jinak, prostě ať se mají dobře, ať hlavně ta hysterie teď okolo toho bordelu, co se děje, tak prostě ať to přestane, ať začnou lidi přemýšlet o tom, že... Ať začnou lidi přemýšlet. Ať je v klidu. Ne, ať jsou hlavně v klidu. Ať jsou lidi v klidu. Každý straší, vole, ty média, vole, masíruje. A teď nejhorší, ty vole, se spotkáš s lidma, ty vole, je to takový negativní, že ale to bude tohle špatně, vole, zražování, válka, tohle. Já říkám, ty vole, řekněte mi nějakou pozitivní zprávu, kurva, ty vole, já nepotřebuji poslouchat. Já to vím, vole, já si tu televizi taky pustím a vidím tam ty sračky, vole, to nepotřebuji už. Skončíme pozitivně, dáme si pivo dnesku. Přesně, a já už mám nějakou košku. Já jsem úplně v klidu, dneska neřídím, ty vole, to je pozitivní. Tak jo. Já jsem vlastně úplně v klidu. Chlapi, díky moc za rozhovor, jsem strašně rád, že jsem vás mohl poznat takhle zblízka, jak se říká. A...
Radio Bloodstream.